Netradiční divadelní představení připravují herci opavského divadla GAFA. Bude se odehrávat na běžné trolejbusové lince v Opavě a účastnit by se ho měli i cestující. Revize jízdenek, dobrý den. Vypadá to jako běžná situace v hromadné dopravě. Při netradičním divadelním představení opavského divadla GAFA, které odehrají během běžného provozu, ale bude všechno jinak. Hlavní postavou celé hry bude revizor. Má s tím jisté problémy, protože někteří cestující nemají lístek, dává jim pokuty, nahání je, schání je, aby to vlastně skončilo pointou nějakou, že to celé vlastně na toho revizora byla taková hra. Protože tam je to kousek k tomu divadlu. A na Dolňáku bychom mohli i zaparkovat, já myslím, že domluvit s policajtem, aby to neměl být problém. Kromě herců budou do hry zapojeni i běžní cestující. Na Facebooku se jich zatím přihlásilo více než 60. Máte někdo lístek navíc? Hele, vyvolávací cena kolik? Ticho tam vzadu. Když už děláme nějakou takovouhle věc, tak chceme, aby byla interaktivní s těmi diváky, aby se diváci zapojovali, aby byli účastní aktivně vlastně toho příběhu samozřejmě v rámci svých možností, přičemž my budeme tu hru nějakým způsobem korigovat, aby dospěla k tomu závěru. GAFA vznikla na popud herců opavského slezského divadla, kteří chtěli začít dělat divadlo i trochu jinak. 20 korun pokuta, pane. Cože 20 korun? Já jsem za to zaplatila 6. Filozofií našeho divadla je dělat divadlo trošičku jinak, než se dělá klasicky. Tím pádem jsme chtěli využít i nějaký netradiční prostor. Divadla v trolejbuse se vlastně nikde nedělají. No nepředpokládám, že by vám to zapadlo do srdíček, pane. Je to pro cestující něco nového, jsou zvyklí na to, že všedně cestují trolejbusem, autobusem a je to něco nového a chceme dál s divadlem spolupracovat. Netradiční představení potrvá 45 minut a celé se odehraje na lince číslo 201 už příští sobotu. Jan Pirkl, Česká televize Opava.